Šálom. Šálom. Já ani nechceš mě namalovat tu druhou, tu oprostí, jestli můžu poprosit. Můžu? Ano. Ne. Ať mám šišku. Taky šiška. Ne. Svačinu máme taky. Počkej. Dívej, jak mi někdo nasede, tak mám pot a mám klíček. Jak ho ztratím, tak je to v háju. Ty jsi udělal vlastní výroba, ne? No. Ty jsi nevzal železný kladíčko. To je železný, to je na medvěda. Pokud Němcovi zeležuje pistole, tak vezmeme kladivo. Řezník jenom píchne. No. Jak to máš? Máš je v plánu. To je 60 psek. Krutek, ty sám za sebe. Blbové. Nějaké nové vohoz. Já medvěda, že podá stejný důl. Vzpomínáš na to, co držím v pravé ruce. Už je tady. Zdravím vás, pane starosto. Jsem zástupce tohodle procesí Maškar a Masek. A chtěl bych vás poprosit, abyste nám přečetl a předal ostatkové právo. Dobře. Ostatkové právo. Předávám ostatkové právo městi se Svitávka do rukou Maškar a tím se vzdávám moci nad obcí. Do dnešní půlnoci můžete hodovati, veseliti se, po vesnici choditi a beztrestně alotria tropiti. Pane starosto, za všechny přítomné Maškary vám ručím. Jenom za Žida, za babku vám ručit nemohu, protože ty, co do huby dají, to snědí a co vykoledují, to si nechají. A pak je zde jeden medvěd. Je to zvíře huňaté, divoké, rozverné a taškařit se bude tvořit. Ale má zkušeného medvědáře a ten jeho divokost určitě zkrotí. Jistě. Pokud nám zaplatíte, rádi vám zatančíme a zaspíváme. Muzika, hraj! Pane starosto. Na zdárný průběh masopustního průvodu bych vás, pane starosto, poprosil o přípitek. Já nemůžu jako policie. No taky nemůžu jako Ne, já bych ji udělala na krk. musím dávat pozor na myš. Jak nebudeš poslouchat. Maškary a mašky! Masky! Odcházíme! No konečně! Hele, Pražák, hele, Praha! Tak milé Maškary, já vás tady vítám a nabízíme vám malé občerstvení.
Děkujeme hospodyně, děkujeme hospodáři, vinčujeme vám do nového roku hlavně zdraví, hlavně štěstí, hodně pohody a hojnosti a když nás takhle hezky pohostíte, můžete si zatančit s medvědem a rádi vám zvesela zaspíváme. Tak, přestat kecat a pít. Berte si, děti, co chcete, ať vám to nespadne opatrně. To je voda, to je voda. Jen vodu s medvědem. Karle! Ale! No, bacha, u mě kvosne, víš, to je šelma. Jo. Šelma lítá. Je to šelma lítá. Vodník bez vody není vodník. Milí hospodáři, milá hospodyně, chtěli bychom vás pozdravit v novém roce a popřát vám hodně hojnosti, zdraví a veselí v novém roce, ať máte dobré sousedy a hospodyni nabídnout tanec s naším medvědem a za pohoštění vám rádi zaspíváme a obveselíme vás. Jsme rádi, že jste k nám přišli a děkujeme a všem vám taky přejeme hojnost a zdraví a boží požehnání. Šikovnej medvěd. Šikovnej medvěd. Se vrtí, že? To není možné. Napití krve. Kontrola, je tady průchod masy, jo. Musíte vyčkat a musíte zastavit průjezd. Je to malá pokutička. Záleží na vás, malá pokutička. Pokladnička, kde pak máme živráčka? Tady máme. Vyspějte chudým lidem nějakým drobným penízem. Nebo větším penízem. Radši větším než dobrým, ano, správně. Děkujeme, uvolníte průjezd. Jdeme na vrch na zahradu. Ale musí průchod masy, tak se musí pokutovat. Bohužel musí být do pokladničky a za koláček. Nemá peníze. Dobrý den. Kapku vody byste neměl, to bude ho vodit. Koláček určitě, není strumé. Nebo dva. Ne.
Ne, dneska se nedává věka. Dneska zase potom nedává věka. Koláčky! Koláček! Ano. Ano. Děkujeme. Medvědáři! To já budu ráda. Děkuji. Ahoj. Kurva, já jsem se normálně celou noc modlila, aby bylo hezky a ono jo. Hospodyně, to je Karel, kdo s ním potančí, Joronka otěhotní, ale to zařízíme my. Tak na zdraví. Vytahuješ radito. Teď jakové medvěd zežere, ale to stojí peněz. To je hrozný, že? Jestli to není medvědica, čeveče. Odchod na škary! Jmenuje se Karel, Je to Kája. hospodyně, a kdo s tím potancuje, do roka otěhotní, ale to zařízuje medvěda. Když se někde nezaběhl. Či může přidat voda. Víte si ho, Tomu věřím. Pro nějakou menší. Nebo Karla, Ajkový. Jo. Neviděla jsi, jak to nesu Komíníková. Aha, Komíníková žena, jo? No. To je zásne. Nečíš do kamery. Jo, kde mi na pohřeb a Já na pohřeb nebudu zavírat průvod. Já bych tohle nebavilo, to pomalu. Jo, právě.
se. Běžte si tam si poté. Ano, právě štamprlatka bych mamce nechtěl. Že bych si zaplaval. Já, Hastrmánek, Tatrmánek. Pane Pámek! No. Takovou co jsi to? Připaluje. Protože neobčerstvujete. Má z toho maximálně. Nebo to Milí hospodáři, milá hospodyně, chtěli jsme vám v tomto procesí masek popřát do nového roku vše nejlepší, hojnost, radost, štěstí a za pohoštění vám zahrajem, zaspíváme, hospodyně si může zatančit. Náš medvěd je připraven, je připraven, bude to jemná, lehká tance, taneční variace. V loni jsem s ním tancoval, ale to fakt nemůžu. On už taky nemůže, teďka jak šel z kokolky. On vás jenom obejme. Dobrý den, nejvyšší kontrola. Průchod masek musíte se vyplatit, aby se mohla projít. Koláčky. Koláčky. No, paní, nechcete medvěda? Máme tady jednoho volnýho, jmenuje se Karel. Je okočené. Hráčka si uděláš trápí, vole, tak ti teda vašička, vole. Na čekání.
remis, jo? Super, děkuji. Děcka, jste babičku, babičku už je starší. Ble. Babička, já nemůžu. Dobrý den. Počkej, to je doktor. Pojď, vole, já tě prodám, pojď sem, pojď, vole, já tě prodám doktorovi. Dobrý den. A koláčky za odměnu. Děkujeme. Pavle, ahoj, dívej, co jsem ti sehnal, dozadu místo psů. Krásně, jmenuje se Karel, dívej, je hodné. Moc toho nezežere. Nevezme si náhodou. Nechcete ho, já se tady s tím tahám celý den. Já si myslím, že by si si pohrál, no. On je vytančený už. Karle, vem si. Tak já Nechceš tam ale dozadu, Prosím. Tak, kdo chce studené, teplé, čaj, Já bych chtěl slivovici. Slivovica. Jestli máš. Máme. To nerozdělá, já si vezmu Ne, flašku celou. Jo. Může být taky. Víte, kolik ten medvěd vypije? Jak s ním mám práci. Budete mít zpoždění, že? Jo. Uvolníte cestu. Končíme, vystupujeme. Uvolníte. Cestující vystoupí. Policajte, auto. A Hoňku. Až šuláček sníte, tak si řekněte, jo? Děkujeme taky. Máme medvěda! Medvěda, ano. Máme medvěda! Máme muziku! Máme! Neslyšíme, ale. Děkujeme za pohoštění! Děkujeme. Děkujeme a se daří, hospodáři. Taky, pojďme si ještě vzít, ať to tady nebůstane. Podej to do ruky, prosím tě. Medvěde! Zdravotní problém nemáš! My jsme zaklepali na veterinu. Zuby už má spravený. Zuby máš spravené. Já už je doma. Ne, dál. Reke. Rovnejte si do druhého patra. To je ticho. Bacha. Kolik dál? Dal zase aspoň litr? Dej mu koláč. Pane Zumka, zdravím. Koláče, jdu zpovědat teďka. A neutopíme vás. Neutopíme, děkujeme.
Nabídneme vám koláčky. Děkujeme vám a máte volný průjezd. Naschle. Děkujeme za pohoštění a maškary pokračujem! Odchod! S potěchou ti tady můžu přivést Karla. Kája je náš medvěd taneční. Ten s tebou zatančí a my tě veselou písničkou potěšíme. Pojď na dotaz, že se potom neznáš, ale... Jedeme, jdeme! Jdeme! Pane Pávek. Dobrý den, vinšuju. Dobře, děkuju. Milá hospodyně, za všechny... Tady jsou tři dokonce, to budou 3 tance s medvědem. 3 tance s medvědem. Jedna chodí s vámi. Já jako zástupce všech tady těch masek, toho procesí, vám chci popřát v tomto roce hojnost, radost, štěstí a vše, co s štěstím souvisí. A medvěd si s vámi zatančí. Karle, vem si tu hospodyňu. Muzika vás pěknou písničkou. Na zdraví. Jo. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví nás, našich dětí a Děkuji za požádání. našich milenek. Sestro, děkuji za požádání. Něco drobného si dej, žebráku. A žebrák taky něco nabídni. Harmoniku a odcházíme! Děkujem! Hojnost, radost, štěstí, dobré sousedy a na tanec tady máme medvěda, někde je Kája.
Medvěde můžu? Neposlušné maškary! Medvědáři! Medvěde! To se chytl dobře, vole. Kolik je na vozu. Já když mám tu hluku v ruce, vidím tu tetu, než se trošku... Ježíš, to bude detál. To bylo vlak, to by taky bylo špatný zastavit. Tam je víc lidí, vole. Regí hodit. Budeš tancovat s medvědem, pust všechno. Já jako zástupce tohoto procesí ti chci popřát, ať všechny ty stavení v této ulici jsou blahobytu, štěstí, soudržnosti, ať mají nápady, které mají, a medvěd ten tě obšťastní táncem, přitulí se k tobě, muzikant ti pěknou písničku zahraje. Karle, Bersiu! Karle, Berry! Everybody! Hlava velká. Já nevím. No vidíš, já to taky nevím. Pan Pávek! Pávek. Pávek duší. Pávek duší. Sehne. Radku! Kde se něco bude dít? Já poté. Ne, to ne, to. Medvěda máme. Milá hospodyně. Tady budeš bydlet, to je tvůj výběh, jo? Teď ti uděláme bodečku, koteček jako takové, jo? Tam v rohu třeba. Máme zkoušku, kolik se nám tady vleze imigrantů. Pak se můžeme pronajímat. To je Turek! Janek si k Turkovi! Už jsme tady skoro všichni! Milá paní hospodyně, za celé to procesí masek, kde se sešlo spoustu židů, babek, zvířat,
medvědů vám chcem popřát v tomto roce hojnost, radost, štěstí a sousedy příjemné. Chceme vás obveselit tancem s medvědem a pěknou písničku vám zaspívat. Medvěde, tanci! Máme medvědáře! Medvěd přijde hasičárně. Máme muziku! Maškary, odcházíme! Hej to na mysli, jo, takže... Pojďme tam a pijme ho až do rána bílého. Kdo to tady tluče? Milá hospodyně, Kdo to tady tluče? vedu ti Nazdar. tady procesí. Procesí masek. No to je budeme muset nějak pohostit. Chceme ti popřát vše nejlepší, hojnost, zdraví, štěstí, plodnost. No, to už A jsme. máme tady medvěda, plodonosníka. Je to velký tanečník. Že bychom si trsli s medvědem. Vypustíme ho z řetězu. Pojď, medvěde! Pust ho, medvěda! Ahoj, jáku! Tak už tahy dolů. Muzika je kde? Tak prosím, prosím. Jo. Vyfrantá! Ale pávek! Teď ti zdroho! Tak má smůlu. Dopít! Dojíst! Kde máme medvěda? Tady! Kde
Kde máme medvědáře? Odcházíme! Už máš dvě. Já taky To máš jenom jedno pivo, jo? To je pro medvěda, prej. On si objednal. Medvěd nemá žízeň. Pojď! Nevím. Ty za to všechno můžeš. Pojď! Karle! Pojď, Karle! Karle! Že nemůžu! Já vím, že si ti nechce, Karle. Karle, pojď! Tady ho máme, medvěda. Milá paní domácí, milý pan domácí, pojďte tady k nám. Jak se na mě směje. Ať vás máme. Já jako zástupce všech těch masek a celého toho procesí vám chci povinčovat do nového roku, ať se vám daří, ať máte vše, co potřebujete, ať máte pohodlí, ať máte cokoliv, na co si vzpomenete. A přijde tady to velké rozuzlení. Rozuzlení nad tímto divokým zvířetem. Co nalívají, tak já ho budu kropit. Je to medvěd, který byl divoký, byl vstupný celý rok. 3 metry na dílku. Dělal věci, které dělat neměl. A my ho budeme co mohl, vidíte soudit. to. Předám slovo člověku z šlechtického rodu, rytíři Chocholovi, který rozsoudí toto hnědé zvíře, ale předtím, když se tahle věc stane, tak hospodyně si s ním naposledy zatančí. Mám ho pustit z řetězu? Pust ho ze řetězu. Yeah. Medvědáři. S Bohem, Karle. Karle, to je tvůj poslední tanec. No, já vím, to je moje poslední přání. To hlídám. Lásky, tančete. Největším hříšníkem. Takže já, pán Radiska a celého Podhradí, vás celý rok sleduju z vršku. Zjistil jsem, že mnozí z vás se nechovají, jak by měli. Je to medvěd! Fuj! Dnes ho bude soudit velká porota, která zasedla v tomto složení. Babka Snůší. Policajt. A matka představená. Samu nebe. Nyní vás seznámím s hříchy, který medvěd provedl. Medvěd může za to, že nám zase podražila voda. Může i za to, že hospody otvírají až odpoledne a my občané máme ráno žízeň. Průvodu při tanci
osahoval místo starostku. To ani není možné. Dával jí nebravné návrhy a znevážil úřad městyse. Medvěd může i za to, že se urodilo moc ovoce. My je vypálili, neměli jsme na zaplacení a museli jsme kořalku nechat v pálenici. A v neposlední řadě po spuštění kanalizace byl vyrušen, když chtěl napsat na dveře obecního úřadu slogan Vaše hovno, naše radost. Teď prosím porotu, ať se vyjádří k víně. Já si pro něho přijdu. Smrt čonku chce. Žádný chrání. Normálně. Já bych ho osobně utopila v rybníku. Vínen! Sežrat! Utopit! Vínen! Ne, on je nevinný. Sežrat! Utopit! Sežrat! Karel! Utopit! Sežrat! Matko, představte nás. Sežrat! Utopit! Ukřižovat! On je hodné! Fakt? Sežrat! Já mám doma celou dobu. Vínen. Počkejte, paní, já vás potkám někde Takže sálu. medvěd se odsuzuje Karle, na smrt zastřelením. poslední přání. Poslední přání může mít. Sežrat! On by si dal pivo. Hospodo! Hospodu! Pivo! Není to škoda? Karlíku, naposledy. Ať si brzdne. To je Karel. To je Karel. To je medvěd. Poslední tanec. Já to tady odnesu. Pozor na punta, pozor. Nesou jeho, tak... Já bych za vás chtěl medvědovi popřát upřímnou soustrast. Ne. Medvědovi. Tobě a tvé rodině. Ten přišel akorát o práci. Jo? Aha! Nic, já se zůstane spousta medvíďat. No o co dětka mu přejete, co? No jo, upřímnou soustrast. To známe. Prosím, myslivce, ať koná svoji povinnost. Medvědáři, přilejní mě, ať se mě necukne. Se ti nehne? Držím na komoru ti ho takhle. Počkej, zase spadla hulka. Podržně jo, to prevíta pračivýho. Tak, cílíme. Ještě z něho něco nese se zaviju. Ještě zkusíme jednu ránu jistoty. Cupni se až Zavolejte řezníka, porcujeme. A je po něm. A má tady někdo živou vodu? Já mám. Medvědářů, zkus to oživit. Myslíte, že bych chtěl medvěda zpátky oživit? Jo! Jo? Medvěda, dej tebe! Je ta voda živá,
Je ta voda živá. Opatrně. Já ho trochu zkusím oživit. Stačí. Jo, Karle! To půjde. Karle! Jo! Máme ho zpátky. No, děti povídali, že... Malinko se mu to rozjelo, no jak to vadí. To prošla kulka ven, no to vylítlo tam ven, že jo? Vítáme mezi živými. Masopustý průvod skončil. Je u Ondry zabíjačka. Medvěd už nám nic neudělá.